Tak jak začíná vyhledat, no. Je to nepříjemný. Troška deště, ujel nám jeden vlak, ale jinak už se hodně těšíme. Aha. Co tam máme? Dálniční známka. A kam jí prdneš? Aha, to pěkně. Tak, a první země, první aděny nálepka. Co bude? Piknik! Teď se někdo má. Uděláme si fotku, hele. Švajcu. Ani o tom nevím. Ani o tom nevíme, jsme prosvištěli a že jsme o tom nevěděli. Tak krása. Bohužel to nedáváme, no. Bylo nám asi 3/4 hodiny. Trošku jsme zmokli, stan narychlo postavili, ale už je tam bohužel mokro a teď to zkusíme nějak někde se tento skovat a promyslet další plán. Hlavně, že jsme v kempu a že jsme se sem dostali. Tak jdeme. Tak, venku prší, vypadá to na 2 hodiny v kuse, tak promyslíme plán. Jíst máme co, takže neměl by to být problém. Svatý šéf kuchař. Zdravá zeleninka. Sakra, zeleninka, takže jo. Nám to zítra šlape zase, pěkně jako dneska. Co dobrýho? Kaši. Vyprde.
Krásná práce. Mega švédský stůl. To je pěkný. U ní se vyfotíme. Nám to odsejpá, šlapeme jako ďáblové, tak si dáme malou svačinku u jezera. Krásně děkuji. Jenom aby to byl ten kemp, že nám řeknou, že jo. Pokud ne, tak musíme zpátky do toho druhého. To bych nechtěl teda. A pojedu pomalu, jo. Jsme na plánu, bylo to tam moc hlasitý, tak jsme si tady trošku změnili parcelu, oficiálně se to nemá, ale jsme přímo u jezera a hlavně je tady trošku klídek. Tak jdeme znova stavět. To bude dobrý, Ladino. Thajský cup Teda. a rejčatový No super. s paprikou. Naše idylka netrvala moc dlouho s naším krásným místem. Původně nás uložili tady. To je jediná louka, kde se dá spát. U dálnice, u vlaku nějakého mezinárodního. Tak jsme postavili stan, ale byli jsme se projít v kempu, tak jsme našli lepší místo. Tak jsme tam stan převezli, prostě asi na dvakrát se všema krámama. A když už jsme tam byli, tak jsme se pěkně tam zabydleli, dali večeři, Anina byla ve sprše, přišel správce, že to zase můžeme všechno zbalit a jít zase na naší louku. Místo, kde jsme chtěli, sice je volný, jenže nějaký makovci tamhle už asi 3 hodiny se snaží roztopit oheň, takže bychom byli vyčouzený, takže nakonec parkujeme tady. Mezinárodní rychlík máme za prvním stromem a dálnici za druhou stromem. Ale jinak, den se zadařil, zítra má být hezké počasí, vypadá to kávička dortík v Curychu.
Dnešní den začíná být poněkud teplo hned po ránu, tak to jsme trošku chtěli, taky drobátko. Já přezouvám pneumatiky, taky na letní vzor. Po 20 kilometrech máme další jezero. Dina šlape jak čert, ani nechce kafe. Já si ho musel dát po dnešní noci. No Curych to bude, Curych bude kavárna úplně hogofogo. Time to waste, make a mark on my timeline. We're safe and sound, we come around. We are dancing the sundown, and we come alive, we run the night with strangers. Cause in the end we're all familiar faces. We young and wild, enjoy the ride, we made it. We made it. I don't need no sleep, cause I'm already dreaming, already dreaming. Tak jsme v kempu, oproti včerejšku nám trošku štěstí přeje, nejenom teda na počasí. A loučka je někde tady, takže si můžeme vybrat. První řada, oficiálně, dneska nás nikdo nevyhodí, takže jenom jednou postavíme a spíme. Tak ještě trošku posušit věci. No a dneska máme první řadu. Tady si vyřízneme okýnko. Budeme pěkně koukat na západ slunce, to bude úplně boží. A tamhle vzadu Curych. Big picnic! Přímo u jezera. Adina má 360 stupňů panorama. Lepší jak televize, viď? Šefová polní kuchyně. Vypadá dobře zase na start dnešní den. Obědová pauza. Sejřík ze včerejška, čerstvá houska, osvěžující pití, ať máme sílu.
jsme tady. Tak tenhle most nám visí po Bejváku, kdysi jsme tu byli a teď jsme se sem přijeli znova podívat. Co v plánu, šéfova? Přece nákup na piknik. Jsme doma. Pěkný plácek. Hurákosu u jezera. Už to jede, už to frčí. Piknik. Opět piknik. Není nic lepšího, než celý den být v horku a pak takový dobrý salátek. Tak, máme zase nakoupeno, luxusní sejříky. A takhle tady sedíme v krásné zahradní restauraci. Se těšíš na megakopec? Pán říkal, že bude metrově hodně, ale že se to dá do dílky, tak uvidíme. Kolegyně a Dino, jsme teprve v nožce toho kopečku. Teprve malá nožka, teprve jsme v podpatku a teď se to bude hrabat kam si do hor. Se šlape, slečno. Už za chvíli tam budeme. Tak a postav tady, já se na to mrknu. Tak, monstrozní výjezd za sebou, Hodino. Nebylo to tak strašně, jenom ten provoz a to slunce. To byla ta kombinace. Metry máme v Malíku, těch 300 něco, ty jsme dali v pohodě, ale okolnosti nebyly úplně ideální. Teď dáme pauzu a pak už frčíme greenu.
Šéfová, 82 km. Každý ruce. Wow, opět a opět s vodou, tentokrát na Rýnu. Tak jdeme na jahody, máme choť, samozběr, tak jen ty nejsladší. Tak těšili jsme se na nějaký kafíčko, krosánek a jsme v jedné francouzské vesnici. A co tady je? Nic. Tak, 83 kilometrů. Kemp se jmenuje Only Camp a já bych ho ještě rozšířil název Only Camp for You. Až na
pár zoufalců někde tady, který jsou tady takhle poskovávaný, tady není skoro nikdo. Že máme úplně only camp jenom pro nás. A tady croissant, nádherný a ta bageta Je ještě teplá ve 5:45. Tak dneska byl mega nákup poprvé ve Francii, první den, a přesně to, co jsme předpokládali, tak jsme našli. Křupavá bageta, křupavý croissant. Tak, nalom. Křupla. Francouzská bageta přece krupe. Dobrý, krásný. Merci. Tyček a fíčko. Co počásko, teplo. Přes 30 stupňů má být, takže nám zbývá ještě 27. Ještě nějaký hupy ve Vinicích, tak 2 hoďky ještě počítáme.
Tak, pán říkal, že v ceně kempu je neomezená možnost neomezené konzumace třešní. Můžeme si prej i natrhat domů. Jaký jsou? Chvilku jsme přečkali ve stínu, je furt přes 30 stupňů, tak teď to nějak vyhážeme, musíme do kšeftu, ten je asi 3 kilometry, tak prostě na otočku snad to přežijeme, jenom na lehko nakoupit a zase se skovat, protože to jinak nejde. Tak jestli si chceš třeba jednu marmošku vzít? Ty kráso. Jako to uvezeme snadno. Tak na poslední noc jsme bezdomovci, rodino, co budeme dělat? Kempu je plno, všude jsme se vždycky máčkli a teď se nemáčkneme.